Tak co s tím blokem? Tak jo, jasně, tak to vykreslím, já jsem... No jo, přece... No, hned to jde poznat. Text se teď dá celkem dobře přečíst. Co tam píšou? Nějaká čísla, Co tam píšou? D3-74-22. OK. Ještě něco? A už nám tu štičku. Tak jdeme... Nechci tu pryč. Pust mě! Šuplík. Šuplík je zamčený. Aha. Jo, tady tudy se jde pryč. Šipečka. Co pak tady je? Koš. Větrák. Kalendář. Kytka. Potřebovala by zalít. Jo, jo, to je možný. Co dělá? Pod květináčem byl malý klíček. Takový jednoduchý skrýše. Ten bude určitě k tomu šuplíku. Teda, aspoň doufám. K čemu jinému by tady taky byl klíč. Jo. Co to je? Razítko. Berem. Všechno se bere. Tak, zloděj úplně. Tušku, ořezávátko, razítko. Všechno se hodí. Prostě. Hele, počítač. Fox. Vložte kód. Vložte kód. Tak zkusíme třeba Felix. Proč to nejde? Tak zkusíme D3. Ne, jak to bylo? Ale já jsem... Tak co? Felix. Felix. Počkat, když ta kočka byla vzhůru nohama, tak... Tyjo, hele, to heslo bude pospátku určitě. Felix Xilev. Omg, já jsem chytrej. Projdu si e-maily. Hustý. E-maily. Tenhle vypadá zajímavě. Úřad památkové péče, odesilatel Petr Nedole. Asi kontakt, který Barboře posílal formulář zprávy. Tak to je dobrý. Vytisknu si to. Jo, jo, tisk. Který? Ježíš, takovouhle tiskárnu jsme kdysi dávno měli. Fuj. To dělala hrozný rámus. Tak. Ber to. Co tam píšou? Kopie zprávy, kterou připravila Barbora. Jo, to si nemůžu přečíst. Kopie zpráv... Nemůžu. Razítko státního archivu. Tak jo. Ještě něco? Jo, hele, kabát. Toho jsem si nevšiml. Snad bude něco v kapsách aspoň. Nic v něm není, kapsy jsou prázdné. Tak já chci plášť, to je teda kabát. Tady ta bunda, rifle, prosím tě, to je obyčejný, ale kabát, to je luxus. Ještě něco? Stůl, ano. Tak jako zběsilé rychle prohlídnu, jestli tady něco nezasvítí. Koupelna. Nic. OK, tak jdeme na chodbu. Asi mám, co jsem chtěl, tak... kam se vydám vlastně? Neznám potřebný kód. Jojo, tady hec je. D3. Jo, to je fakt kód? Něco je špatně. A co? D3-74-22. Jsem na tom špatně, prosím tě. Něco je špatně. Aha, ještě bych asi mohl dát čtečku karet. Teda, do čtečky tu kartu. Tak. Fuj, to je hnusnej zvuk, přestaň pípat. Dělej, naklapej to tam, ať to smlkne. Trvalo několik minut, než přišla zásilka z archivu. Nevěděl jsem, co si Barbora pod svým kódem do archivu uložila. O to bylo čekání delší, zdálo se to jako věčnost. Co to bude? O, dokumenty. Ber to. Možná tohle hledal Barbořin vrah. Originální dokument projektu Nibiru 1943. Jú. Tak, to si přečtem. Jde to? Jde to! Nebudeš to číst třeba ty?
Mně se nechce. Kódové jméno Nibiru. Založeno 15. března 1936. Sekce aplikace nových technologií zbraňové systémy. Dislokace Konstein nebo Konstein a Nordhausen. Zodpovědný důstojník výzkumu G. Maelstrom. Zástupce vědeckého důstojníka D. Raumhardt. Další vědecký personál 7 mužů, vojenský personál 12 mužů. Počkat. Kódové jméno. Pane Bože. Nibiru. Já když na to kliknu, tak mu to začne číst. 1936. Oh, sekce aplikace nových technologií zbraňové systémy. Dislokace Konstein Nordhausen. Zodpovědný důstojník výzkumu G. Maelstrom. Zástupce vědeckého důstojníka D. Raumhardt. Další vědecký personál 7 mužů. Vojenský personál 12 mužů. Zaměření projektu. Výzkumu možnosti eventuálních kontaktů mimozemských entit s dávnými civilizacemi Sumerů a Májů. Rozbory a využití nově získaných kovů a dalších materiálů z archeologických nalezišť Mexika a jejich využití pro technologicky nové zbraně. Profesor měl pravdu. Němci byli dál, než kdo mohl vědět. Němci zlí. A všimněte si tady opravdu asi napodobení na nějakého letajícího talíře, jak to tak vypadá. A nejde obrátit ještě na stránku? Kódové jméno. Ne, dobrý. Jsme slyšeli. Pšt. Jsem to skoro přečet sám, on to umí tak číst. Co teď? Kopie zprávy. Jo, tak to můžu něco orazit. Jo, tady to bliká. Cvak, cvak. Co jsem to vůbec orazítkoval? Zpráva už má všechny náležitosti. No a k čemu mi to je? To jí mám jako poslat, nebo co? Tak, a jde pryč. Povíš mi něco? Nemáme se o čem bavit. Přesně. Jdem pryč. Ještě poděkujeme asi děduloj, že nám pomohl se dostat dovnitř. Není o čem mluvit. Tak nepoděkujem. A kam teď? Jo, určitě. Teda aspoň doufám, že už bude tady otevřeno. Řekněte, že je tady otevřeno. Prosím. Konečně. Polední pauza skončila a je otevřeno. Jo. Jsme tady. Tak jo. Kolik pak je hodin? Já ještě budem chvilku natáčet. Křesílko. Křeslo pro hosty. Nechci teď sedět. Ne? Tak ano. Čau. Co tady je? Stojan, kytka, MO. Nástěnka do kanceláře. Jdem. Sekretářka. Do té kanceláře nemůžete, pane. Pan ředitel je dnes zaneprázdněn a nepřeje si být rušen. Jistě, promiňte. Nepustí mě dovnitř. To je ale potvora. Tady jsou nějaké vznamenání. Co na ty nástěnce? Různé stránky z novin a časopisů. Odsud je nepřečtu. Ne? Tak ne. Co pak tady dělá? A jí přestřihnu kabel. Ona prostě úplně nebude vědět, co dělá teď. Já to zase zapojím a zachráním jí, jo. Dobrý den. Dobrý den, pane. Co si přejete? Jmenuji se Martin Holland, jsem členem Mezinárodní archeologické společnosti. Potřebuji potvrdit povolení pro vstup na místo historického nálezu. O jaký nález se jedná? V jaké lokalitě? Západní Čechy, víc vám říct nemůžu. To jsou mi tajnosti. Dobře, vyplníte mi dva formuláře a já vaši žádost zařadím do pošty. Ale víte, já bych to potřeboval ještě dnes, nemůžu čekat do zítřka. A nešlo by s tím něco udělat? Lituji. Žádostí je hodně a musíme dodržovat pořadník. A kdy tedy bude moje žádost vyřízena? Nejdříve zítra, spíš pozítří. Nemůžu tak dlouho čekat. Chápu, ale jinak to nejde. Takže chcete ty formuláře? Ne, díky, zastavím se později. Jak myslíte? Jej. Pěkná mladá žena. Pěkná mladá žena, bych řekl, že spíš pěkná mrcha. No, tak máš papír a dej mi pokoj.
Berto, žerto. Nechce to. Co bych mohl dělat? Poznáváš ho? Ne. To jsem se mohl ptát vlastně každýho. Tak co mám dělat? Aha, vizitka. Můžu si vzít vaši vizitku? Ale ovšem, klidně si ji vezměte. Díky. Tak já mám vizitku. Vizitka a telefon sekretářky na úřadu. No. Musím potvrzení získat jinak, bez těch všech formulářů. Jo, a jak? Nepustím nedál. Já mám nápad. Vizitka tam bude určitě telefonní číslo, můžu zavolat?